Duže. Vážené dámy a pánové, shromáždili jsme se zde, abychom vyjádřili svůj nesouhlas s okázalým průjezdem a pobytem cizích vojsk na našem území. Žádná okupační vojska zde ale nechceme, byť by byla třeba i spřátelená. V české historii pro někoho mohla být spřátelenými vojsky například křižáci lucemburského krále Zikmunda drancující naší zemi v roce 1420. Pro někoho to mohla být vojska Habsburská, řadící své šiky k útoku proti českým stavům na Bílé hoře o 200 let později. Pro někoho to mohla být vojska švédská, snažící se dobít Prahu 28 let poté. A nebo Francouzi o dalších 100 let později v roce 1742. Nebo vojska pruská ve válce sedmileté a sedmitýdenní v letech 1757 a 1866. A nebo, jak se říká, po jejich ovoci poznáte. A zcela určitě byla pro někoho spřátelená vojska Hitlerova armáda Wehrmacht, doprovázená speciálními jednotkami SS, jejichž insignie jsou dodnes vídány na přilbách bohužel některých i českých vojáků až v dálném Afghánistánu či na praporech takzvaných vlastenců na Ukrajině. A jsou to mimo jiné právě tyto zmíněné oblasti, které vykazují i další společné jmenovatele, a totiž, že v nich operují ozbrojené síly Spojených států amerických a že se jedná o významná tranzitní území zemního plynu. Není proto třeba domýšlet nějaké komplikované motivy pro přítomnost cizích vojáků právě na těchto místech, pomineme-li lukrativní obchod s afgánským opiem. A tím se dostáváme k jádru věci. Kořistnická filozofie a politika Spojených států amerických po rozpadu Sovětského svazu nikým a ničím nerušeně rozšířila svůj koncept Pax Americana na globální, tedy celosvětovou úroveň, a to zcela ambiciozně, velikášsky a nespoutaně, naprosto v duchu takzvané Monroeovy doktríny. Národ obyvatel a osadníků, tedy národ dobyvatelů a osadníků, okupující druhou největší část severoamerického kontinentu, totiž od dob genocidy původního obyvatelstva až dodnes, podléhá rafinované autosugestci nazývané anglicky Manifest Destiny, neboli zjevné předurčení, a sebeklamu doktríny o vlastní výjimečnosti zvané americký excepcionalismus, o kterém je řeč i v letošní národní bezpečnostní strategii prezidenta Baracka Obamy. Tato autosugestce předurčení a tento sebeklam výjimečnosti ospravedlňuje zločiny proti lidskosti a zprošťuje viny kolektivní svědomí amerických kolonistů od výčitek za veškerá ta nepředstavitelná zvěrstva napáchaná za tu krátkou dobu jejich existence coby národa na lidech, skupinách a společnostech po celém světě. Počínaje onou genocidou indiánů, zavlečení Afričanům do otroctví na cizí kontinent, přes vypálení Drážďan a Tokia, atomový holokaust v Hirošimě a Nagasaki, podpory masových vražd ve východním Timoru, Kambodži a Vietnamu, až po dosazení krutých fašistických vojenských diktatur prakticky po celé Latinské Americe a utrpení způsobené lidem v Iráku v důsledku embarga následujících ropných válek, a stejně tak v Sýrii skrze cílenou destabilizaci země a podporu mezinárodního terorismu, a Libii a již zmiňovaný Afghánistán, Pakistán, Jemen a všude tam, kde mimosoudně likvidují lidi bez řádného procesu a bez ohledu na přítomné civilisty, třeba pomocí raket Hellfire odpolovaných z jejich bezpilotních dronů. Takže i kdybychom tyto expediční jednotky ozbrojených sil této neokolonialistické velmoci chtěli nebo museli nazývat spřátelenými vojsky či spojenci, tak nikdy našimi přáteli nebudou a nebudou ani našimi skutečnými spojenci. Je to z jednoho prostého důvodu. Tak jako válka, násilí a ničení jsou pro ně prostředkem posvěceným účelem prosazení a projekce své moci s jasným cílem dostát svému
megalomanskému, zjevnému předurčení vládnout celému světu, je tímto prostředkem i účelové, pokrytecké a nerovné spojenectví a takzvané přátelství. Ve své krátké, ale krvavé historii Spojené státy americké nikomu nebyly přítelem. Pokud by tomu najednou tak mělo být nyní, proč by tato země vynaložila minulý rok o 33 miliard dolarů více než celý zbytek světa dohromady jenom na zbrojení? Ne, vážené dámy a pánové, tyto jednotky nejsou našimi přáteli. Jsou přáteli útlaku, vydírání, vyhrožování, války, ničení a smrti. Za to my jsme přáteli míru. Jsme přáteli míru, svobody, nezávislosti a suverénního určení našeho vlastního osudu. Uchopme proto náš osud do vlastních rukou a přestaňme se schovávat pod sukní nějakých spřátelených vojsk, které určitě nepřišly prolévat za nás svou krev, ale naopak vysát tu naši, tak jako to vždy bylo a je stále dokola. Vystupme proto z tohoto začarovaného kruhu a řekněme jasně a hlasitě své ne okupačním spojeneckým vojskům a ne cizím vojenským základnám. Děkuji za pozornost.